Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady pořad Nad dopisy do posluchačů s interakcí, jako každé pondělí. V první řadě teď se nám stalo. Iveta Richtaříková chvilku před tímto pořadem četla ve svém pořadu vyjádření, nějaký článek někoho, nevím, neslyšel jsem, já už jsem byl tady ve studiu, ale o tom, že se popírá koronavirus. A hned se ozvala nějaká posluchačka, jak mi bylo řečeno, s tím, že Svobodné rádio popírá koronavirus. Protože to četla paní Richtaříková, nebo říkala paní Richtaříková. Já, vážení přátelé, já nevím, ale jestliže někdo někde, teda i na Svobodném rádiu, čte jakýsi dokument, jakýsi názor, tak vyjadřuje názor pisatele. A vždycky každý redaktor Svobodného rádia to uvádí, že to je názor toho a toho. A je naprosto zřejmé, že ne se všemi názory Svobodné rádio souhlasí. Takže máme velké pochybnosti o relevantnosti čísel u koronaviru. V žádném případě, prosím vás, nepopíráme existenci koronaviru. Ten tady je, je velice nakažlivý, je pro určitou skupinu lidí i nebezpečný, ale humbuk, který se s tím dělá, tak je šílený. A řeknu i některá fakta. Například, píšete mi spoustu mailů. Napsal mi náš posluchač, máme celé jméno v redakci i adresu, nebudu ho uvádět, protože jsem nedostal povolení od toho posluchače, že musel jet, někam měl jet na služební cestu do zahraničí z firmy. Takže ta země vyžadovala ten test, negativní test na COVID-19. Takže se přihlásil k tomu, že bude samoplátcem na testování toho koronaviru. Jenomže než se na něj dostala řada, firma, ten partnerská firma v tom zahraničí oznámila, že vzhledem k tomu, že Česká republika je na tom nejhůře z Evropy, takže tato cesta služební padá, že se to nechá na vyřízení elektronickou formou. To znamená, že ten náš posluchač, který mi napsal ten mail, na ten test koronaviru nešel. Vůbec nešel. A ejhle, za pár dní, píše, mi přišla SMS-ka, že jsem byl detekován jako pozitivní na COVID-19 a že mi nařizují 14-denní karanténu. I když nikde nebyl, tak mě to vysvětlete. Není to bordel? Není to naschvál? Samozřejmě, že potom tam volal všelijak dál a tak, že se jim omluví, že došlo k chybě. Kolik lidí, kteří tam vůbec nebyli a byli tam přihlášení a pak tam nakonec se nedostavili, kolik těch lidí asi bylo uznáno jako pozitivně testovaní na COVID? To nikdo neví. Pak se vláda diví, že lidé nevěří, bodejť by věřili. Vždyť se jejich vyjádření liší ne den ode dne, ale hodinu od hodiny. Jeden řekne to, druhý to vyvrátí, třetí řekne, že to bude úplně jinak. Řeknu jednu věc. Mám tady materiál, že Světová banka už v roce 2018, kdy ještě o COVID-19 a koronaviru nebyla teda tom z netopejru, nebylo ani ponětí ve veřejnosti, ani ve Wuhanu, tak už objednávala lék na koronavirus. COVID-19. Mám to tam ofocené. Tak mě to vysvětlí. Každopádně je velice podivné, ale velice podivné, a teď vycházím z oficiálních vyjádření pana ministra zdravotnictví Prymuly. Za prvé, že Světová zdravotnická organizace WHO zakázala, nebo respektive doporučila, ona nemá právo zakazovat, ale doporučila,
aby se nepitvali zemřelí na COVID-19. U nás to nařídila v Evropě Evropská komise, že se nesmějí pitvat zemřelí na COVID-19. Běžná praxe je všude v Evropě, všude v civilizovaném světě, že když někdo zemře, tak se pitvá, a ze dvou důvodů. Za prvé se na tom učí mladí patologové a za druhé, a to je hlavnější, zjišťuje se přesná příčina úmrtí. Proč zakázali okamžitě pitva? Tomio Okamura prohlásil u nás v rádiu minulý týden i v České televizi, potom ve 24, že má zprávu, informaci z pražské nemocnice, myslím, že to byla Bulovka, že tam zemřeli 3 lidé na COVID, byli pitváni. 2 lidé vůbec koronavirus COVID-19 neměli, ale byli označeni. A u toho třetího to bylo sporné. Pak se muselo přestat pitvat. A pan Primula prohlásil, že důrazně žádá, aby nebyli pohřbíváni zemřelí na COVID-19 do země, nýbrž spalování. Ano, všichni víme z historie, že když tady byly morové rány, takže umírali lidi po stovkách, vymírali celá města, celé vesnice, nepohřbívalo se. Udělala se jáma, tam se ta těla naházela, zapálilo se to, založilo se to na to dřevo a spalovalo se to. Protože za prvé nebyl, kdo by pohřbíval, a za druhé se tak bránili proti šíření toho moru. Nevím ale proč, když z náboženských důvodů někteří naši spoluobčané si zásadně nepřejí žech, tedy spálení, nýbrž pohřbení, a mají třeba koupenou hrobku rodinou, proč by nemohli být pohřbení. Nikdo mě přece nebude tvrdit, ani pan Primula, že když je zemřelý člověk i s covidem, anebo třeba na něco jiného, když je uzavřen v rakvi a zasypán minimálně 2 metry v zemi, takže by i přesto byl nakažlivý? Ne. Já se obávám, že to je z jiného důvodu. A řeknu vám, co jsem se vyčetl, a už to jsem to tady jednou říkal. V roce 2018, začátkem léta, byly v našich mainstreamech články jeden vedle druhého o tom, jak jsou nebezpečné elektronické cigarety. Protože na elektronické cigarety v městě Fort Detrick a v okolí zemřelo 20, 15, já nevím, řada lidí. A tvrdili, že to je na základě kouření elektronických cigaret. A ejhle. Pak se profláklo, že v onom americkém městě Fort Detrick byla biologická laboratoř americké armády, kde se dělaly biologické zkoušky na biologické zbraně, i když to konvence, světové konvence zakazují, a že jim tam ten koronavirus, který tam oni dělali nebo vyráběli, oni ho jenom mutovali, oni ho modifikovali. Oni ho to není umělý. To je opravdu přírodní, je to původem z těch netopejrů. Ale oni ho tam přidělávají. Paní doktorka Peková říká, že oni jenom udělali ty stěny, aby se to víc, aby to bylo víc nakažlivé. Takže co udělali? Už tam unikl právě tento koronavirus do kanalizace a z toho se nakazili lidé v okolí a ty umírali. Pak se za čas udělali 3 exhumace, protože nebyli ti lidé spálení, ale pohřbení do země. A to už bylo v době, kdy byl znám ten COVID-19. A tito lidé zemřeli na komplikace zásluhou COVID-19. Takže se fabrika zavřela, zaplatili se miliardy čínskému Wuhanu a všechno se to tam převezlo. A dnes o tom hovoří Donald Trump, který překonal COVID-19 a překonal ho jenom díky tomu, že mu implikovali plazmu, pravděpodobně plazmu člověka, který se vyléčil z koronaviru, a tato plazma
ho udělala naprosto imunním, je úplně zdravý, není nakažlivý a už to nemůže dostat. Takže to je ten lék pravděpodobně, který je určen jenom pro ty nejbohatší. A on sám prohlásil, že to je čínský virus. Ano, je to čínský virus zavlečený tam Američany. Tak to takhle. To je jedna věc. Takže já osobně ani celé Svobodné rádio nepopíráme existenci a vysokou nakažlivost koronaviru, tedy COVID-19, ale musíme si uvědomit, že pokud se tady někdo cituje někoho, takže cituje toho autora. A já naprosto nechápu tu dámu, která volala nebo psala, jak si může myslet, že Svobodné rádio popírá existenci koronaviru. Neumím si to vysvětlit. To už snad ani není normální si toto myslet, když ví ten člověk, že to ta Iveta Richtaříková četla od někoho. Další věc, když už jsme u toho koronaviru. Víte, co je zajímavé? Ono se tady ostředí, zase zavřou veškeré školy. Dělají se opatření. Už jsem přesvědčen o tom, že budeme muset nosit roušky na autobusových a zastávkách, tramvajových a v metru, o tom už to nosíme. Že se zase přitvrdí, že se tady bude dělat takové uzamčené domácí vězení na půl, protože do práce se chodit bude moci, samozřejmě, i když tam to nikdo nenosí. Ale víte, co je zajímavé? Proč se nezavřely hranice? Jako to bylo ze začátku. Však také jsme byli jeden z prvních států, který jsme zavřeli hranice a dostali jsme vynadáno jak od WHO, tedy Světové zdravotnické organizace, tak si paní Angela Merkelová brala na kobereček Andreje Babiše, premiéra, co si to vůbec dovoloval, že zavřel hranice a v podstatě tak zrušil výdělky německých firm z té naší německé a americké kolonie. Pak se otevřely hranice velmi brzy. A také jsme četli a slyšeli, že okamžitě na Karvinsko začali do dolů dovážet polské dělníky. Ne, aby tam dělali čeští horníci, kteří tam určitě jsou na tom Karvinsku. To se dováželi polští dělníci. A rozšíří koronavirus. Protože v té době tam nebyl nějak enormní. Oni ho rozšířili. A další věc. Soňa Peková u nás říkala, že by si lidé měli letos odpustit zahraniční dovolenou. 120 tisíc Čechů vyjelo do Chorvatska. Potom tam vystoupil, tam se rozšířil šíleným způsobem koronavirus. Vystoupil v té tamnější televizi, a tady o tom psali, ministr zdravotnictví chorvatský, který prohlásil, že ten kaz se šíří Chorvatskem jako stepní požár ve vysušené stepy. Němci okamžitě, a vůbec další cizinci, okamžitě brali kramle. Němci ucpali dálnice, jak jeli domů, jak se báli. 120 tisíc Čechů tam klidu zůstalo a na Facebooku se objevovaly zprávy a fotky, jak jsou prázdné pláže, jak je to tady nádherné, jak se krásně vodovolenkují. A za 3 neděle, za 14 dnů, 3 neděle, se nám tady ten koronáč rozjel. Naprosto nechápu, že ty lidi si neodpustili tu zahraniční dovolenou aspoň. A teď další věc. Tady se lidé v podstatě v Evropě uzavírají. Nejhorší na tom to mají v Izraeli. V Izraeli, představte si, smí vyjít z domu jenom jeden, ani ne manžele, jenom jeden, a smí jít maximálně 500 metrů od domova. Je to kontrolováno policií a je to kontrolováno za velikých pokut. A smí chodit jenom pro potraviny do lékáren. A mají smůlu. Jestliže ta lékárna je dále od svého jejich bydliště než 500 metrů, tak tam nesmějí. Ale musí si ty léky objednat, oni jim je přivezou a samozřejmě to musí zaplatit. Kde na to vezmou, jestli na to mají nebo nemají, to nikoho nezajímá. Tak to u nás zatím ještě není. Já se snažím chodit co nejméně ven.
Nejsem zavřený doma, mám moc práce na zahradě, a takže jsem tam celé dny na čerstvém vzduchu, ale děláme nákupy, velké nákupy vždycky jenom za jednou za týden, 10 dní. A teď jsme byli v neděli odpoledne v Lidlu, protože je nejblíž. A v neděli odpoledne proto, že jsme předpokládali, že tam bude málo lidí. Bylo tam málo lidí. A já nestačil zírat. Mně taky vadí ten hadr na puse, protože se mi špatně dechá. Za půl hodinky to je mokrý. Mám málo kyslíku, protože vydechuju, zase zpátky vdechuju ten kysličník uhličitý. Navíc to, čeho se tělo zbavuje výdechem, tak se zase k nám dostává zpátky do těla. A to říkají i lékaři. Nicméně jsem odpovědný, tak ty roušky nosím. A já jsem nestačil zírat, vážení přátelé. Všude se tvrdí, že ty roušky musí být i přes nos, aby se dýchalo opravdu jenom přes ty roušky. Pracovníci Lidlu, viděl jsem tam 5 pracovnic, jak doplňovali jednoho pracovníka. Celkem 5 lidí, zaměstnanců Lidlu, jsem dával na to pozor, protože tam bylo málo lidí. Skutečně v neděli odpoledne tam bylo málo lidí. Ono tam bylo taky málo zboží. A kromě toho jednoho kluka, co tam byl, já jsem ho odhadoval tak na 25, 28, tak ten tu roušku měl nasazenou tak, aby se měla nosit, to znamená i na nosu, na nose. Ty 4 dámy, byly to ženy různého věku, nosili tu roušku na puse a dejchali nosem, který měli volný. No do paroma práce, tak si jim přeci mohli úplně sundat, teď je to úplně zbytečný mít na puse roušku a dýchat, aby se jim líp dýchalo dýchat nosem. Taky nemuseli vůbec mít. A to je to neštěstí. A potom tam byli 3 zákazníci. Jeden takový mladý kluk, takový mačo, se tomu říká, takový frajírek. Tak tento nosil, tu roušku měl tak, že mu koukal horní red. Samozřejmě nos úplně volný, úplně zbytečně. Úplně zbytečně i na tý bradě měl, protože to měli jinak volný. A navíc tam pořád s někým telefonoval, takže si tu roušku sundal úplně, dal si ji na krk a telefonoval bez roušky. Asi se ptal, co má koupit. Takovéto nošení roušek je naprosto zbytečný. A viděl jsem tam ještě jednu zajímavou věc. Tam přišla taková starší paní, no starší paní, 45, 50, a ta měla tu roušku ušitou ze záclony. Já si pamatuju, že se o tom tady ze začátku mluvilo, lidí, kteří odmítali roušky, že si teda, aby dodrželi zákon a neplatili pokutu, takže si udělají ty roušky ze záclony, aby se jim lepší dýchalo. Je to úplně na nic. Je to, jako kdybyste chtěli chytit ten virus drátěným plotem. Takže takhle se to obchází. Znova říkám, nevěřím číslům, které jsou nám uváděné. Nevěřím číslům úmrtí. Já tady mám statistiku ze Českého statistického úřadu, vážení přátelé. Mám ji tady před sebou. A ona je teda malinká, nedá se mi zvětšit. A tam je porovnání úmrtnosti v České republice z Českého statistického ústavu od mezi lety 17, 18, 19, 20. Samozřejmě 20 tam je, rok 20 tam je do první poloviny, tedy do konce června. Na jaře, když tady jsme měli tu první vlnu, jak se říkalo, že jsme měli těch mrtvých na koronavir a takový, tak při tom srovnání meziročním, tak jsme měli menší počet úmrtí nežli rok a 2 roky předtím. Mluvím teď o březnu, dubnu, květnu. Menší. Pravda, v tom květnu to bylo přibližně plus minus nějaká, to bylo stejné. To znamená, že podle statistických úřadů údajů koronavirus nezvýšil, enormně nezvýšil
počet úmrtí v České republice tak, aby se to projevilo na statistikách. A právě proto se divím, že nikdo se nepozastavil, nebo možná se někdo pozastavil, ale já o tom nevím, nad panem Hamáčkem, který říkal, že když se neudělají ty nejtvrdší opatření, takže budou mrazáky s plnou mrtvol po ulicích, že to nebudou márnice stíhat. Já jsem minulý týden viděl fotku nemocnice, pražské nemocnice, od zdravotní sestry, která tam pracuje, a bylo tam pod tím napsáno. Byla to totálně prázdné čekárny, prázdné, bez jediného člověka. A tam pod tím bylo napsáno, že tady v normální době jsou desítky až stovky pacientů se vším různým. Teď tady není nikdo. No, protože se neberou ty pacienti. Ani onkologičtí. Všechno se připravuje jenom na COVID. To znamená, že člověk, který měl plánovanou operaci, tak se mu to odřekne. Nechodila, ta sestra tam psala o tom, že tam vůbec nechodili, nebrali, neobjednávali lidi. A tohle to je starost o zdraví národa. Víte, jestliže se v roce 2018 Světová banka zajímala o lék, výrobu léku na COVID-19, tam to bylo takhle doslova napsáno, v době, kdy se o něm ještě oficiálně nevědělo, tak mi to nějakým způsobem smrdí. A řeknu vám další případ ještě. Napsal mi jeden náš posluchač, já vlastně to jsem říkal, že ho označili jako pozitivního, dali ho do karantény a dali mu to moc práce. A zase jsem se dneska bavil s jiným naším kamarádem, který byl lékařem poslán na ten test koronaviru. A oni mu tam strčili do pravé nosní dírky tak hluboko, že mu snad to strčili až do mozku. Je negativní, naštěstí. Ale co se děje? Od té doby, a to už je více jak 14 dní, mu z té pravé nosní dírky, jak mi bylo řečeno, vytéká pravděpodobně mozkomíšní mok, protože mu tam zřejmě porušili tu přepážku. A ten náš kamarád mi řekl, že kdyby tušil, jaký bude mít problémy, a navíc mu ještě slzí oko, takže dostal nějaký kapky, aby se mu netvořily slzy v tom oku. Levá nosní dírka je v pořádku, levé oko je v pořádku, jenom na té pravé straně. Z nosu mu neustále teče a z oka mu tečou slzy. Potom, co byl na testu na koronavir. A říkal, že kdyby to tušil, jaký bude mít následky, takže by si to testovat nenechal. Takže tohleto vidíme o tom, že tam jsou, je tady moc a moc otazníků. Tady jsou věci, které normálně nejsou pochopitelné. A teďka já osobně si myslím, že ta čísla jsou nasazená, mají v tom binec. A další případ. Známý byl testován na koronavir, řekli mu, že mu během 4 dnů dají vědět. Nic se neozvali, nic, tak tam potom volal. A oni mu tvrdili, že tam dostal nějaké telefonní číslo, že tam že vůbec ani nebyl. A on říkal, když jsem tam byl, ten na ten den, v tolik a v tolik. No my vás tady nemáme, tak ho poslali někam jinam ještě. Tam mu taky řekli, že ho tam nemají, že tam vůbec nebyl. Přitom tam byl. No až se dostal na nějakou centrálu po strašném telefonování a dohadování, kde mu nakonec řekli, no jo, vy jste tady opravdu byl, nám to nějak vypadlo, no a vy jste negativní. Takže aspoň vidíme, jaký binec v tom je. A to pan Primula by chtěl testovat celý národ a byl by šťastný, kdyby otestovali aspoň 6 milionů lidí. Já si nedokážu představit, jak by to dělali. To za prvé zaumíte si přes. Já jsem viděl fronty v Praze, fronty, jak lidi, ty samopláci čekali strašně dlouho než ve frontě. Žádné rozestupy stály tam. Jestli tam byl někdo nakažený tak to, a nevěděl o tom, tak to roznášel jak na běžícím pásu. Tak
Tak tady mám zase informaci o tom, že v Německu, ano, tady děkuji, to už jsem četl, já to hned řeknu, co jsem četl o tom, že v Německu se vykašlali na ty pitvy. Německo má na tom mnohem míň, je na tom lepší a mnohem míň infikovaných a mnohem míň zemřelých, než máme my. A to jich je 8x víc. Takže já to tady jenom hledám, že mi to posílal teďka další náš posluchač, ale tam to bylo nějaký nedobrý, jako myslím technicky, no nic, já se na to podívám. Tak, v Německu se konečně prý našel lék na koronavirus. Teď se uvádí, že němečtí lékaři neposlechli zdravotní zákon WHO, který požaduje neprovádět pitvy při úmrtích na koronavirus a zjistili, oni pitvali, a zjistili, že smrt nezapříčiní virus, ale bakterie. Ta bakterie, co se tam vytvoří, vede ke krevním sraženinám a ke smrti pacienta. Německo poráží takzvaný COVID-19, což není nic jiného než široká intravaskulární koagulace, tedy trombóza. A způsob, jaký léčit, znamená léčit i antibiotiky proti zánětlivými léky a antikoagulací, tedy proti trombóze a nasrážení krve. První je úplně aspirin. Ten je nejlepší v prvních fázích. Tuto senzační zprávu pro celý svět přinesli němečtí lékaři pitvou mrtvých těl produkovaných COVID-19, se tady píše. Němečtí patologové navíc říkají, že mechanické větrání a jednotky intenzivní péče nikdy nebylo třeba. V Německu začala změna protokolu. Kdo identifikoval a odstranil mezinárodní globální epidemii. Lék už byl znám, ale WHO o tom Číňany neinformoval. Je to jenom obchod. Tohle ten zdroj je z německého ministerstva zdravotnictví. A takže tady prevence. Užívejte 100 mg aspirínu a Apronexu nebo paracetamolu. Proč? Protože bylo prokázáno, že COVID-19 stimulací podporuje vývoj trombózy. Protože krev není nasycená kyslíkem, tak housne, v srdci a plících zpomaluje, člověk nemůže dýchat a rychle umírá. V Německu byl proto porušen protokol o doporučení WHO a byla provedena pitva těla ženy, která zemřela na COVID-19. Tělo, paže, nohy a další části těla byly otevřeny a bylo zjištěno, že krev se rozšířila a žíla a krevní sraženiny ve všech žilách a v tepnách zasahují do normálního průtoku krve a zabraňují dodání kyslíku do všech orgánů, zejména mozku, srdce, plic, a pacient nakonec zemřel. Německé ministerstvo okamžitě změnilo protokol léčby a začalo předepisovat infikovaným pacientům 100 mg aspirínu a Apronaxu. A výsledek? Pacienti se začali zotavovat, došlo ke zlepšení jejich zdravotního stavu a zároveň došlo ke snížení nakažlivosti, tudíž mezi veřejností není tolik pozitivních případů. Takže v podstatě další ještě tady je. Všichni pochopí, proč byl vyhrán rozkaz pohřbít mrtvé okamžitě bez pitvy a označit je jako velmi znečišťující, to znamená spálit je. To říkal pan Primula. Je v našich silách konat spravedlnost a doufat, že můžeme zachránit mnoho životů. Proto fungují antibakteriální gel a oxid chloru. Tady se píše. Všechna pandemická psychis byla potřeba, protože biznis je biznis. Stínová vláda chce očkovat vakcínu a implantovat čip, který zabíjí masy k ovládání populace a snížení světové populace. Je to plánované a kruté, ale neskryje se to. Jen na nějaký čas. Takže teď je to venku. Já nevím, tady mi píše náš posluchač Pavel, ale ještě mi to poslal Konďa. Něco totéž.
že někteří lidé, já jsem se teďka dočetl, že Antonín Panenka, skvělý fotbalista, skvělý člověk, že je převezen z Benešova do Prahy, že je na přístrojích na dýchání, takže to bylo, je to možná tím, jak jsem teďka četl, že to je tou bakterií, která dělá hodně velikou srážlivost krve, dělá ty tromby, teda ty sraženiny, a neproudí teda krev tam, kam by měl, teda kyslík tam, kam by měl. Tak pokud je to pravda, tady píše náš posluchač, že to není virová nemoc, ale bakteriální, tak by koloidní stříbro bylo dobré jako prevence. Tak mějte se krásně a hodně zdravíčka vám a všem lidičkám ve Svobodném rádiu. S pozdravem, Pavel, Brno. Takže to je, jsme se bavili o tom koronaviru. Jinak, vážení přátelé, samozřejmě, že telefon je zapnutý a berte těmu SMSky. Ale ještě bych chtěl, než vemu ty SMSky, se zmínit o jedné věci, prosím vás. Já jsem úplně náhodou, respektive ne náhodou, ale kolega Martin Dukát mi přeposlal video, které natáčel TV Velociraptor Jovanovič, a natáčel je s těmi zhrzenými lidmi z SPD, kteří měli nějaké problémy nebo nedostali se tam, kam by chtěli, nebo nedostali takové funkce, nedostali se zkrátka, já nevím, protože to je v každé straně, jsou takovýhle lidi, kteří mají větší ambice než schopnosti. A tam byly dvě dámy, které mluvily o tom, že jsem si je bral do huby, takhle to bylo řečeno. A ta jedna ženština, dáma to nebyla, se jmenovala Líbalová, tu druhou si nepamatuju. A jsou to nějaké ženské, buď z Pardubického nebo z Hradeckého kraje, nějaké řadové členky, nebo já nevím co. Nevím, proč si mě tyhle ty ženštiny do huby brali. Oni, tedy oni, ženštiny. Protože já ty jména vůbec neznám. Nikdy jsem o nich nehovořil. Protože já se těmi jednotlivými členskými problémy nevzajímám a nezabývám. A je mi to úplně jedno, co se tam děje na těch místních organizacích. Tak proč bych, prosím vás, hovořil o nějaký nule? O nějaký ženský, kterou ani neznám. Jestli teda poslouchá paní Líbalová a ta druhá ženština, tak bych prosil, abyste byť z mých pořadů, z archivu, kde jsem o vás hovořil, tak mi to pošlete, prosím vás. Pošlete mi to, abych se, protože já jsem nikdy o žádných ženských někde z Pardubicka nebo z Hradecka nemluvil. Já vždycky říkám, že mě nezajímají problémy SPD na místních okresních a krajských těch organizacích, pokud se nejedná o to, co by ohrozovalo chod celé SPD, a to byl jediný případ, a to byl Moravskoslezský kraj, kdy pan Volný chtěl zničit, podobně jako Úsvit se to podařilo zničit Marku Černochovi, tak stejně podobným způsobem chtěl zničit SPD a jednalo se mu o 60 milionů korun, aby získal. Já ty písemné doklady mám do dneška schované. O tom jsem hovořil, o Moravskoslezském kraji, ale o ničem jiném kraji jsem nemluvil. A taky mi to nezajímá. Já nejsem člen SPD, no to, že bych byl člen vedení SPD, a ty vnitrostranické problémy jsou mi šuma fuk. Mně se jedná o to, co dělají poslanci SPD, co dělá vedení SPD a jak se SPD chová pro národ ve sněmovně. O to mi jde. Ale o nějaké krajské nebo ještě možná místní organizace, prosím vás, ty jsou mi úplně ukradený. Proč bych o těch ženštinách vůbec mluvil? Tak teď je tady telefon a teď ho teprve vemu. A děkuju, že to pán vydržel, nebo paní. Tak dobrý večer.
Dobrý večer, pane Kapal, tady je Alena z Brna, já zdravím. Když se ještě vrátím k tomu koronáčovi, já nechápu jednu věc, nebo nerozumím tomu, kdybyste tam měl, jestli o tom něco víte, nebo kdybyste tam měl nějakého lékaře. Přece mě neříkejte, když oni otestujou třeba půlku národa, nebo kdyby je za dva dní otestovali, což není možný, celý národ, tak přece zítra mě otestujou a za 14 dní to můžu dostat zase od někoho. Tak na co to je? Na nic. U čemu to je? Na nic. Stálo by to asi 3,5 miliardy. Nebo co, nebo já nevím. Stálo by to asi 3,5 miliardy korun, bylo řečeno. No. A teď si uvědomte, že vy budete zítra testovaná a pozítří můžete být, pozítří můžete být nakažená někým. Třeba. No, nebo za týden. Přesně. No, tak u čemu mě to bude? No, na nic. U čemu to bude, to testování těch lidí? Zase si někdo potřebuje vydělat. Někdo si potřebuje vydělat. Na testech a tak dále. Ano, a ještě jednu věc bych měla, ono to s tím tak přímo nesouvisí, ale říkalo se, že Prymula má střet zájmu. O Babišovi se o jeho střetu zájmu, já Babišovi nefandím, já ho nevolím, volím SPD, ale říkalo furt se mele o tom jeho střetu zájmu a tak dále, ale Prymula má taky parádní střet zájmu. No samozřejmě. Ale přitom o tom si nikdo nedovolí říct ani slovo. Slyšel jste o tom někde? Já jenom na internetu jsem takové malé článeček někde. Na mainstreamu ani slovo, máte pravdu. Ani České slovo, televizi nikdo. A najmít nikde ani slovo. Tak ale jak ví to, se jak to. Jak to je teda? No, je to a jedno, to nevadí. Já jsem viděl ty výpisy, protože to na internetu se to dá dohledat. Ono to je psané na jeho dceru, která je to mladá holka, žije v Americe. Ano. A hlavně už on kolik roku, už kolik to roku. Je jeho biznis. Ano, ano, ale on tam prodává mimo jiné i zdravotnické potřeby. To znamená, jestli bude chtít nakupovat respirátory a takovéhle věci, a on s tím obchoduje, no tak je to střet zájmu jako hrom. A tady se mohli zbláznit u Babiše kvůli Čapímu hnízdu a já nevím čemu. A furt o tom nebo o tom střetu zájmu. No a ještě poslední věc mám, a to je to, jak prostě ti Pražáci jsou fakt praštění někteří. Určitě tam žije spousta slušných lidí, já si jich nechci nějak dotknout. Ale jak mohli zvolit tu trapnou postavu Němcovou do Senátu, tak to už je úplný prostě dno. To je dno. Jo? To je katastrofa. A teď díky, že se mi to připomněla. No, já totiž nic, nebudu vás zdržovat, pane Kapal. Budu poslouchat v rádiu, když něco k tomu. Jo, děkuji. Naschle. Naschledanou. Ještě k tomu, k těm volbám. Krátce musím říct jednu věc. Samozřejmě, že se zdivili zase někteří takoví ti pisáci jako Šídlo. Kolik šlo lidí málo ke druhé volbě do Senátu. Je to celkem logické. Lidi, kteří volili svého kandidáta a ten neprošel do druhého kola, no tak přece nepůjdou volit ze dvou lidí někoho jenom proto, aby šli k volbám, když nechtějí ani jednoho. Tak je celkem logické. A to je další věc. Jak v krajských volbách, tak v senátních volbách se jasně ukázalo, že tenhle ten národ, aspoň ti, kteří šli k volbám, tak vůbec nechce záchranu České republiky. Protože většinou volili strany, které patří k vítačům, které tvrdí, že nás islám obohatí a že nás migranti budou zachraňovat, co se týče pracovních sil, i když, jak je známo, tak nepracuje skoro nikdo. A snaha o to prosadit referendum je tedy v tomto případě úplně zbytečná. A nejvíc měl pravdu, myslím, že to říkal Leoš Budský, ale ještě i další posluchači, že jsem byl strašně zklamán, že v parlamentních volbách v roce 17 volili SPD 564 tisíce hlasů. Teď bylo u voleb těch voličů SPD o 340 tisíc míň. Já naprosto nechápu, proč nešli k volbám. A naprosto nechápu, proč ti lidé, kteří k volbám šli,
volili strany, které nás chtějí tady zničit, napomáhají tomu našemu zničení. To ti lidé nevidí, co se děje na západ od nás. Už po třetí byla napadená ve Francii policejní stanice. Po třetí. Tentokrát to bylo někde v Paříži a ta stanice na předměstí a ta se ubránili se tedy, ale nikoho nezatkli. A házeli na ně molotovový koktejly a já nevím, kameny a já nevím, co ještě. Už po třetí napadli ti migranti policejní stanici. A další jsem viděl video v pražském metru. Tam všichni, co tam chodili, tak Češi a všichni lidi, co tam chodili, já nevím, jestli to byli Češi, všichni, měli roušky až na jednoho černocha. A oni policajti ho tam bylo neupozornili asi někdo na ně, tak ty městští strážníci na toho černocha šli, že nemá roušku, on se s nima začal prát. No asi pravděpodobně přišel ze západní Evropy a tam je zvyklý, že je migrant, že je černý, takže je nedotknutelný. No a tady ti městští strážníci, já jsem jim fandil, tam ho zkrátka spacifikovali. Jo? A já si říkám, Ježíši Kriste, to tolik lidí chce tam mít Němcovou lásku a v krajích, nebo tady u nás na Kladensku, Adéla Šípová, pirátka, která naštěstí dovršila pár dní před volbami 40, jinak by nemohla kandidovat. Ale ona to ani není pirátka. Představte si, že já jsem to tady četl. Tahle ta paní advokátka, má asi 4 děti, nebo 5, já teď nevím, 40 letá, tak ona před začátkem kampaně šla na to místní kladenské oddělení nějaký ty pirátské strany a řekla, že by za ně chtěla kandidovat do Senátu. V životě nedělala politiku. Ona asi ani ty praxe, v té advokátní praxe moc nemá, když má 4 nebo 5 dětí, protože s těma dětma bude muset být doma. Oni ji tam dali, samozřejmě, že nemají. A ti debili kladeňáci, debilové, ji zvolili. Oni ji zvolili. Ženskou, která v politice je nepolíbená, je to politická pana, nikdy politiku, jak se přiznala, nedělala. Neví ani, co piráti prosazujou, jenom ví, že piráti jsou ve fóru, tak se k ním přihlásila. A ti debilní kladeňáci ji zvolili. Já to naprosto nechápu. Já teda mám bydliště jinde, takže já jsem tady nevolil. Ale tito lidé budou rozhodovat o ústavních zákonech. To si ty voliči neuvědomujou. A největší tragédie, vážení, je, že se do Senátu nedostal jeden jediný vlastenecký kandidát. Je to chyba. Práce a tak dále a tak dále. Ale to ti lidé a v krajích, já jsem počítal, že SPD bude velmi úspěšné a ono získalo necelých 5,6% nebo tak nějak. Jo, takže co chtějí ti lidé v té České republice? Teď v těch krajích, ty kraje ovládají města. A těch obcí a měst, to jsou peníze, rozpočty. To jsou rozpočty z nás, ze všech zdaní. Protože oni nevyrábějí si peníze, netisknou, ty vyrvou z nás, z obyvatel. A tam se pohybuje řádově několika desetinásobně větší obnos peněz, nežli v celých ministerstvách. A oni nejdou a nevolejí demokratickou vlasteneckou stranu, která poukazuje a pere se za lidi, za ty lidi, kteří to tam potom nehodějí. Já to nechápu. Já si říkám jednu věc. Tyhle ty volby byly, vždycky jsou krajské volby takovým předobrazem příštích sněmovních voleb. Jestliže příští sněmovní volby příští rok dopadnou stejným způsobem, tak téhle zemi už nepomůže ani ten svatý Václav a ani ty blanický rytíři. Dopadneme tak jako Západ. Dopadneme tak, že nás tady budou mlátit, znásilňovat, zabíjet muslimáci, černoši a my tomu budeme tleskat, protože si volíme takové zástupce, které tohleto sem chtějí natahat. Piráty, Demoblok, STAN,
Mirka. Největší putána. Ty, to je úplně směšná figurka. A oni ji zvolej do Senátu. No samozřejmě, 6 let ty budete my, bohužel i my, i já, z našich daní bohatě platit. I když tam bude dělat Taras, protože na nic nemá. Takže jsem se teďka trošičku rozvášnil, ale musím vám říct, vážení přátelé, že opravdu nemá smysl usilovat v tomto státě o referendum. Protože kdyby se to i nadále podařilo, jako se to nepodaří, že Senát, ústavní zákon a Senát to zamítne, tak stejně, kdyby se to i podařilo, tenhle ten národ by tam dal, že chce zůstat v Evropské unii, že se chce stát jenom gubernií Německa, ani ne kolonií, ale gubernií, a že nám budou poroučet tak jako v Německu lidi, kteří tady nemají co dělat. A tohle to ten národ, tak jak ukázali volby, chce. Komu není rady, tomu není pomoci. A já, když jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem si říkal, zaplať pán Bůh, že jsem starý. Mně je strašně líto těch mladých, který v tomhletom budou muset žít. Viděl jsem, jak zmlátili ve Francii holku, která šla v kalhotech, v džínách a v nějaké mikině. A šla a byli tam ti černoši a ona se jim vyhýbala, ten černoch na ní něco volal, ona se ho nevšímala, tak on k ní přiskočil a pěstí dal do obličeje, srazili na zem. A vedle stáli asi 4 nebo 5 bílejch francouzských kluků a čuměli jak telata. Tohle to chceme u nás? Asi ano, když se takhle volí. Tak teďka jdu na tu SMSku. Já se omlouvám, ale já jsem ještě, mě paní Alena z Brna připomněla, že jsem chtěl mluvit o těch volbách. Tak dobrý večer, pane Kapale. V neděli vystoupil na TV Prima v pořadu Partie doktor Hnízdil. Měl velmi rozumné názory a řekl mimo jiné, že testování je hon na zdravé lidi. Vláda by měla používat rozum. Je spoluautorem petice za zrušení dalších opatření spojených s bojem proti koronaviru. Jaký názor máte na petici a pokud jste se díval na názory doktora Hnízdila, neuvažujete o pozvání pana doktora do Svobodného rádia? Určitě by hodně lidem otevřel oči a hlavně uklidnil. Měl pádné argumenty. Moc děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Paní Hano, já se na televizi nedívám, to za prvé. Za druhé, v neděli odpoledne, jak už jsem říkal, když byla Prima, tak my jsme jeli nakoupit. A z názory pana doktora Hnízdila má, znám. A zase na druhou stranu jsou názory jiných odborníků, tak se v tom čert vyznej. Jeden odborník říká, že to je zbytečné, druhý odborník říká, že to je takhle, tak se v tom čert vyznej. Já si myslím, že pravda bude někde uprostřed. A co se týče pana doktora Hnízdila, já na něj nemám spojení, ale budu se teď, když porušila už svoje veto ke sdělovacím prostředkům, tak se budu snažit se domluvit s paní doktorkou Pekovou. Uvidíme, jestli se mi jde podaří přemluvit. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, Marek. Já jsem si všiml vaší zajímavé části informací o tom, jak v Německu po těch pitlách přišli na to, jak se to má s tím covidem. No. A napadlo mě v té souvislosti, vy tam máte pana Chytru, myslím, že se jmenuje. Ano, ano, v Německu, ano. Takže jestli bude někde na návštěvě, jestli to s ním můžete skonsultovat, protože ten návštěv bude ve Praze. Příští týden tady je? No, to je výborný. Příští týden mám dojem, že ve středu tady je? To bude velký téma. Mm-hmm. A budeme se o tom bavit. Právě o to. Proto... Jo, ne, to je výborný, to, v té souvislosti mě to napadlo. Mm-hmm. Že to by byla velká osvěta. Jo, bude tady. A, bude se na, a připravuje, připravuje se na to, jak jsem s ním mluvil, tak se na to připravuje. Právě na, na to, co se děje v Německu a na korovit a vůbec tady tu problematiku. Ne, tak protože si to člověk to může dohledat přesně ty prameny a argumentovat. Mm-hmm. Ano. Takže, pěkný večer a hodně zdraví přeji. Díky, naschledanou. Tak Zdeněk Chytra tady bude příští týden. Takže já to tady dopovím jenom paní Haně z Jižních Čech. Paní doktorkou jsem mluvil a ona říká, že nechce do médií vystupovat. Teďka už ale to porušila a vystoupila, myslím, že na Respektu nebo na Flexu nebo někde a ještě někde jinde.
tak věřím, že mi nedá košem, takže se s ní chci domluvit a chci si s ní popovídat právě o tomhle tom všem. Tak tady máme další. Tak pátek, pondělí. Ale to my přece víme, že roušky ze zásuny jsou na nic. Právě proto ji lidé nosí, aby dali najevo, co si o covidovém podvodu myslí. Já si roušku ušiju z krajky. Ivana, abychom zabránili úbytku kyslíku v krvi, sundejme roušky. Brání nám dýchání, píše ještě Ivana. Ano, je tam úbytek toho kyslíku. Ale víte, i paní doktorka Peková, která je velice kritická k tomu, co se tady u nás děje za blázinec, ta mi sama řekla, že to je politika a humbuk, tohle ty opatření teďka, tak ona tvrdí, že když ty roušky jsou opravdu takové, jaký by měly být, tak tu kanonádu těch největších kapének, které přenášejí ty viry, takže zachytějí. Takže oni, kdyby byli účinné ze 40 až 50%, tak je to přece jenom nějaká ochrana těch druhých. Když si ušijete zásun nebo z krajky, tak sice dáte najevo, paní Ivano, že nesouhlasíte s tím opatřením, co se tady děje, ale na druhou stranu, nedej bože, abyste byla nakažená tím, já bych vám to nepřál v žádném případě, tím virem, protože tím pádem byste to šířila vesele přes tu krajku dál. Jo, a ani těch 60 nebo 40% by tomu nezabránilo. Já znova říkám, nejsem příznivec z těchto šíleností. Jsem přesvědčen o tom, že to je humbuk, že to je řízené, celosvětové. A zatím je Bill Gates a podobní zločinci. Nicméně faktem tady je, že ten COVID tady je a že pro některé lidi je nebezpečný. A když si přečtete vyjádření čtvrtnička, tak ten říkal, že si myslel, že to bylo, že to je na chcípnutí. Takže opravdu, když už tady ten COVID máme, tak udělám aspoň já osobně tu věc, že tu pitomou roušku, ve které se dusím, protože jsem starý chlap a ještě navíc kuřák, tak že když tu mezi lidi, tak si ji zkrátka vemu. Ne venku, ale v tom krámě. Nebo v té budově. A mám roušku z látky, která nepropouští. Tak vážení přátelé, máme 20. hodinu. My si dáme teďka 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a ve 4:15 se na vás těším v budeskách, tak i v telefonátech. A teď mě dovolte, abych si šel chvilku na 4 hodinky odpočinout a taky se trochu napít, protože už mi opravdu škrábe v krku. Ve 4:15 se těším na slyšenou. Tak jsem se napil a už jsem tady. A nejdřív se podívejme na to, jak to vypadá, když někam chodí člověk ilegálně. Tak například, když ilegálně překročíte severokorejské hranice, tak vás Kimův režim pošle na 12 let nucených prací. Když ilegálně zavítáte do Iránu, skončíte bez časového omezení ve vězení. Mnohdy se z něj ani nedostanete. V Afghánistánu, když tam půjdete ilegálně, tak vás místní policista může bez varování zastřelit. A když přijedete ilegálně do Saudské Arábie, budete vězněni několik roků, od 3 až do 15 let. Když ilegálně přejedete čínské hranice, tak je velmi pravděpodobné, že o vás už nikdy nikdo neuslyší. A jestliže bez povolení přejdete hranice Venezuely, jste automaticky považován za špiona a podle toho se k vám budou tamní autority chovat. Při ilegálním překročení hranic Kuby skončíte ve vězení dokonce i bez soudu. A australská vláda se rozhodla, že nepřijímá žádné uprchlíky z lodí. Prostě ty lodě vrací nazpět a lidem nepovolí ani vystoupit. A když už se některé lodi podaří obelstít pobřežní stráž a přistát, tak ti lidé, ti migranti ilegální, jsou z té lodi internováni ve sběrném táboře
na Papuji Nové Guineji. A tam mají tři možné volby. Buď budou žít ve sběrném táboře, tedy za plotem, na dosmrti. Nebo se dobrovolně vrátí do země, odkud přišli. A ten třetí možnost je, budou souhlasit s přesunem do státu Guinea, který se australskému státu za úplatu zavázal, že všechny takové uprchlíky od něho přijme. Musí tam potom ale makat. Když však ilegálně, vážení, přijdete do států Evropské unie, především tedy do Německa, Rakouska, Anglie, Francie, Švédska, Itálie, tak dostanete číslo a kartu sociálního pojištění, mobilní telefon bez nutnosti platit útratu za volání, dostanete placený nájem, to znamená zadarmo bydlíte, máte bezplatnou zdravotní péči, dostáváte kapesné bez potřeby poukazovat na ten účel, na který je použijete, bezplatný jazykový kurz daného státu, také volné lístky na autobusovou, železniční a lodní dopravu po celém Schengenu, dostanete příplatky na děti, dostanete bezplatné právní zástupce na ochranu proti nezákonnému vykázání ze země a máte právo, aby za vámi směli přijet všichni rodinní příslušníci. De facto, když ilegální migrant přijde do Evropy, tak nemá žádné povinnosti, ale mnohem víc práv, než mají domácí. Tak si myslíme, co si myslíte, vážení? Nezbláznili se ti lidi v té Evropské komisi? Já bych řekl, že nezbláznili. Že jsou to zločinci, kteří by měli stát před mezinárodním soudem. Tak a teď se vrátím k vašim SMS-kám. Tak jej, to se mi to tady urodilo. Dobrý den, zabývám se tak jakoby alternativou už mnoho let. Za tu dobu jsem si mnohokrát kladl otázku, proč je většina populace ovcojní povahy a ignorují fakta. Myslím si, že je to otázka autority. Tito lidé vnímají informace ne podle toho, jaké jsou, ale podle toho, jaká autorita tyto informace řekne. Proto se řídí autoritou médií, politiků a oligarchů a fakté nezajímají. Pro ně je důležité, kdo co říká a ne to, co se říká. Je to cirka 60-70% populace, píše pan posluchač Jiří. Víte, já vám teď řeknu jednu věc. Kdysi, už je to skoro 150 let, existoval v Americe jakýsi pan Barnum, který první začal používat reklamu na svůj cirkus. A oni se mu smáli v těch novinách, když si tam zaplatil tu reklamu, protože to neznali v té době. A on jim tam řekl památnou větu. Pánové, jednou bude čas, kdy média budou řídit chod světa, nikoli v politici, média. A je to tady, pane Jiří. Ne kdo to říká, ani žádná autorita. To podívejme se na to, pan prezident Zeman je autorita a jak se z něj dělají srandu. Ale média. Média jsou ta, která dělají politiku. A naše média jsou zrádná, vlastizrádná a dělají politiku, která nás vede do záhuby. A ti lidé, kteří je poslouchají, tak tím věří mnohem víc než nějakým autoritám. Takhle si to myslím já. Tak ten, máme telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i posluchače Svobodného rádia. A Václav z Plzně. A já bych tak nějak k tomu vašemu jaksi trestu těch evropských veličin, tak já bych je spíš než k nějakému soudu a vlastně zrádnému bych použil takzvané české uličky. Nebo bývalý uličky. No. Já vím, ve středověku se tomu říkalo ulička hanby. No, tak nějak. Prostě je to účinnější než nějaký hákský nebo jakýkoliv soud. A myslím, že každý bychom si přidali. Děkuju, hezký večer, naschledanou. Naschledanou. To si pište, pane Václave, že by si každý přidal nějakou tu ránu. Tak, jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Kamarád mě upozornil, že se na Facebooku vyloupla skupina, která si říká Hunters, kteří udávají lidi, co nenosí roušky.
Chtěl bych se zeptat, zdali bude v dohledné době hostem na Svobodném rádiu paní doktorka Eleková. Ještě bych rád kvitoval čtvrteční pořad s panem Kollerem, který byl opět excelentní. Jsem teď v práci, tak si vás poslechnu zítra ze záznamu. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Mám v plánu oslovit jak paní doktorku Elekovou, tak paní doktorku Pekovou, ale v úterý, tedy zítra, se o koronaviru budu bavit s člověkem, s lékařem v první řadě, v první linii, s panem doktorem Markem Obrtelem. Takže si zítra nenechte ujít. Od 19 hodin tady bude Marek Obrtel. Tak teď zase další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla bych vám jenom říct, že jsem se dnes na internetu dočetla, že naše velká senátorka, paní Miroslava Němcová, má vážný program ve svém podnikání v tom krásném, jako bych řekla, sněmu. Řekla bych, že tam mají být moudří lidé. Říká, že sněmovna tady tohoto typu, že je vlastně pro lidi moudré. A ona má program proti Babišovi a proti panu prezidentu Zemanovi. To je výborný program, skutečně hodný toho jména. Přesně tak. To jsme to dopracovali, že? Ano. Hlavně, že mají dobré voliče. Ano, tak. Ano. Byla zvolena teda na Praze 1, prosím. No, bohužel. Pěkný večer, naschledanou. Víte, ono to je, to není jenom paní Němcová. Vemte si jenom Piráti, TOP 09, STAN, Lidovci, ale ona i ODS. Oni mají jenom jeden jediný programový bod. A to je nadávat na Babiše a Zemana. Nic jiného neumějí. Tak jdeme na další dotaz. Pane Kapale, já volička SPD v Praze nebyly volby do krajů, pouze do Senátu. Výměny třetiny v Praze pouze 3 obvody. Zde může být objektivní nižší číslo SPD, psala paní Marie. Paní Marie, máte pravdu. Praha má statut kraje, ale nevolí se při krajských volbách, ale při komunálních volbách. Takže pan primátor Hřib Satan, anebo taky někdy mu říkají atomový hřib, se tam dostal v roce 2018 a ještě tam 2 roky bude strašit, jestli ho neodvolají. Takže tam ano, by mohlo být objektivně nižší číslo, protože se volil jenom Senát. Nicméně platí to též o tom, že ani tam, stejně jako v žádném jiném volebním okrsku, se do druhého kola nedostal jediný kandidát s vlasteneckým programem. Ani jediný. Dostali se tam vždycky jenom tito hajzlové. Ono se to jinak nedá říct. Dám mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale. Já jenom takovou zprávu, teď jsem dostal od kamaráda, zprávu, že dostal, dostal 4 roky na tvrdo Kotleba za propagaci fašismu. Jo, tak to jsem ještě nevěděl, já musím zavolat Tomáše Vandase, ten to bude určitě vědět, já se ho zeptám zítra. Děkuji za informaci. To je šílené. On se bude odvolávat, to je celkem jasný. Ano. Asi ano. Tak jo, díky. Naschle. Tak Tomáš říkal Vandas, že to je odročený, tak já se na tom budu muset poptat, zítra mu zavolám. Další SMSka. Dobrý večer, vážený pane Kapale, co říkáte na výroky prezidenta Zemana z posledních dnů a na jeho podporu bohužel ministra Primuly? Děkuji, Zuzana. Paní Zuzano, abych se vám přiznal, tak já jsem byl příznivec prezidenta Miloše Zemana, volič v prvním i v druhé volbě, ale některé z jeho výroků naprosto nechápu. A není to jenom z poslední doby. Například by mě zajímalo, jak se teďka tváří na toho jím uznaného prezidenta Venezuely Guaidoa. Všimla jste si, on ho sem zval jako prezidenta, uznal ho, a o Guaidovi se dneska neštěkne ani pes, neuspěl s tou barevnou revolucí. Tak to bylo jedno divné.
jedna divná věc. A takových věcí je víc. Na druhou stranu, on neochojně tvrdí, že tato zem je pro Čechy a ne pro nikoho jiného. Takže už jenom pro toto tvrzení a pro tuto snahu je dobře, že tam máme prezidenta Zemana. A můžu vám říct soukromně a našim posluchačům, že já mám ohromné obavy o tom, kdo bude naším příštím prezidentem. Protože já tady žádnou, opravdu žádnou šanci na kvalitního kandidáta, který by byl vlastenecký národovec, nevidím. Třeba se ještě do té doby nějaký objeví. No a proč se paní Zuzano zastává Primuly? No protože když Primula ze začátku začal varovat, tak on mu řekl, že mu dá vyznamenání, nejvyšší vyznamenání české, to je Řád bílého lva. A kdyby teďka byl kritický vůči panu Primulovi, no tak by zpochybnil svoje rozhodnutí podle mého názoru velmi, ale velmi unáhlené a musel by to přehodnotit, takže on drží jenom linii. Tak proto on pana Primulu podporuje, ale já už jsem se někde dočetl, že pan Primula tu vyznamenání odmítne, protože asi pana prezidenta nemusí. No a já jsem viděl pana plukovníka Primulu ještě ve slavnostní uniformě s polovožraným Maškem Havlem, když se oslavoval náš vstup do NATO. Takže on tam stál důstojně, plukovník Primula, a vedle něj byl se skleničkou vína, no, ta podivně se tvářící Václav Havel. Já pana Primulu nemusím. Tak jdeme dál. CZ24 News, důkaz, že COVID-19 pandemie byla plánovaná. První část, Stop Info, zdravím, pane kapel Dan ze Slovenska. Já jsem to, pane Dane, už dneska taky říkal, že už Světová banka v roce 2018 vyčleňovala peníze na lék proti COVID-19, na COVID-19, když se o tom ještě vůbec nevědělo, že nějaký COVID tady bude. Tak další dotaz. Dobrý večer, jenom vzkaz pro paní Alenu. Kdyby se otestovali všichni lidé a nakažení skončili v karanténě, neměla by se od koho nakazit? Takto se komunisté zbavili kapavky. Každému povinně píchli pendepon a dali razítko do občanky. Je to pro tento stát ale opravdu dneska zcela nerealizovatelné, neboť by nikdo na něco, co nařídí stát, nereagoval. To dovedou jen Číňané, píše Pepa z Liberce. Tak, pane Pepo z Liberce, já jsem pendepon jako dospělý nikdy nedostal. Takže asi jsem nebyl ten typ, který by se mohl nakazit kapavkou, jak píšete. Já jsem dostával pendepon jako dítě, protože jsem trpěl opakovanými hnisavými angínami a dostával jsem penicilin na to a na závěr penicilinové injekční léky mi dávali vždycky na závěr pendepon. A zatímco ten penicilin ten nějak nebolel, tak ten pendepon ten bolel tak, že jsem si potom na tu půlku, co jsem dostal tu injekci, jako kluk nemohl sednout. Takovouhle mám já zkušenost z pendeponu a o té kapavce jsem opravdu nevěděl. Tak další dotaz, nebo SMSka. Dobrý večer, poslal jsem vám mailem materiál, ze kterého vyplývá, že skupina právníků z různých států připravují hromadnou žalobu na autory takzvané pandemie, včetně vlád států, které se ve hře angažují. Úmrtnost se oproti předchozím rokům je stejná podle Českého statistického úřadu. Zdravím, Vítě. Ano, máte pravdu, pane Vítě, já už jsem to tady říkal v první části, pokud jste neslyšel, tak to zopakuju. Já tady mám na vedlejším počítači, tak tady mám, bych to mohl znovu najít, informaci právě ze Českého statistického úřadu a tam opravdu žádný nárůst úmrtnosti v letošním roce oproti rokům předešlým
a je to tady vidět od roku 2017, nenastal. Je to naprosto, naprosto stejné a dokonce bych řekl, že to vypadá, že bude o něco menší. A o tom, že se připravuje ta žaloba, jsem taky slyšel, ale já si myslím, že ty právníci neudělají z toho nic. Vážený pane Vladimíre, Primula si myslí, že je vládce celé naší země. Kde bere to morální právo určovat, jak máme pohřbívat naše blízké? Neznám nikoho z mého rodného města, že by zemřel na covid. Už v této zemi ničemu nerozumím, nepochopím, píše paní Marie. Paní Marie, já taky ne. Já jsem tady říkal, že pokud by tady byly opravdu tisíce a tisíce mrtvých a válili se po ulicích, márnice byly plné a bylo by to něco podobného jako v Bergamu, v Itálii, kde opravdu ty márnice nestačily, než se to začalo dělat ty opatření, tak ve středověku se při morových nebo cholerových těch ranách, jak tomu říkali, tak se taky pálili ty mrtví. Ale tady v tom případě žádná taková situace nenastala. Tady se píše, že máme přes tisícovku mrtvých na covid. Už se to nepíše na covid, už se to píše s covidem. A podle té zprávy z té budovky je to i zpochybnitelné. Právě proto se nesmí pitvat. To je další takové svinstvo, které jenom nahrává těm, kteří tvrdí, že celý ta pandemie je humbuk. Já netvrdím, že není covid. Je a je to svinstvo, je to nebezpečné svinstvo. Ale ona i ta chřipka je nebezpečná. Takže opravdu a znám lidi, kteří na chřipku umřeli. Opravdu na chřipku zemřeli. Ale ti lidé za prvé byli staří a za druhé, jako každý starší člověk má zdravotní problémy, už za ten život to je opotřebované to tělo. Ta chřipka jim to jenom urychlila o něco. Ale že by tady bylo pandemie taková, že by tady umírali tisíce a tisíce lidí, od začátku té pandemie umřelo tisícovka lidí zhruba. Tak když si přivodíváte na statistický úřad, kolik onemocnělo jenom v loni v té chřipkové sezóně, a to bylo té podzimní, tak onemocnělo na 200 tisíc lidí a zemřelo 1500 lidí na chřipku. Roušky se nenosily. A to bylo za období říjen, listopad, prosinec. Protože v tom lednovém ta statistika byla jen do konce roku. A počítá se, že za celý to chřipkové období bylo těch mrtvých na chřipku zemřelých 2700, jsem někde četl. My tady máme od jara, od toho března, tisícovku mrtvých. Otázka je, jestli zemřeli na covid. Mě by zajímalo, a my se to nikdy nedovíme, protože se nesmí dělat pitvy. Mě by zajímalo, kolik lidí skutečně zemřelo nikoliv na jinou nemoc podpořenou covidem, ale jenom na covid. To by mě moc zajímalo. A co se týče toho zákazu pohřbívání do země, já si domnívám, že říkám, nejsem odborník, nejsem lékař, ale zejta se na to zeptám pana doktora Obertela. Ale myslím si, že to zase přestřelil pan Primula. Tak další. Dobrý večer. Prostě začali práškovat jak na začátku nad Itálií. Proto je ten nárůst větší. Ať uzavřou letové koridory a kontrolujou, kdo tu nad republikou lítá. Ta vláda, to jsou zrádci a ubožáci. S pozdravem, nasraný Kamil. Pane Kamile, možná jste slyšel pořad s biskupy Timotejem a Metodějem, kteří mají informace od věřících z Ukrajiny, kde po řadu let působili, že nad některými městy tam lítali letadla a sypali jim na hlavy prášky, nějaký prášek. A v těch městech potom byl enormní, ale opravdu enormní nárůst těžkých zápalů plic spojených s úmrtím. A byly to různá města, nad kterýma ta letadla lítala.
To znamená, že ti lidé v té Ukrajině věděli, že když lítají nad nimi ty letadla, takže jsou ohroženi na životě. A já jsem přesvědčen a mnozí naši hosté, které tady, a já si jich vážím, které tady mám, tak na to nevěří. Já na to věřím, protože na to koukám. A jestliže letí vedle sebe letadlo a jedno má krátkej ocas, to jsou ty kontry, to jsou ty páry, a to druhý tam za sebou několik hodin zanechává tu čáru, která se rozrůstá a pomalu to klesá, tak mi vysvětlete fyzikálním, jako fyzika, podle fyzikálních zákonů, jak je to možné, kdyby to byly jenom páry. Nejsou to páry. A já jsem přesvědčený, že se to rozšiřuje i možná i tímhle tím způsobem. A řeknu proč, protože sám Bill Gates prohlásil tehdy, a bylo to psaný v New York Times, že se rozmohla epidemie cholery mezi brazilskými indiány v té Amazonii. A protože tam lékařská péče je nemyslitelná, tak se vymyslel lék proti té choleře a rozsypával se letadly nad tou oblastí, se rozsypával letadly, ten lék, jako prášek, aby se ta cholera zastavila. Ta cholera se opravdu zastavila, ale zároveň ti lidi, kteří do té doby, ty amazonští indiáni, do té doby neznali, co to je rakovina plic, tak začali houfně umírat na rakovinu plic po použití práškovacích letadel proti té choleře. Tak. Stište se, rádio, dobrý večer. Tak pán mi to tady vyťápa, nebo já jsem, ježiš, já jsem to asi špatně, tak zavolejte znova, prosím. Já jsem to asi špatně vzal. Takovému zatím od tu další SMSku. Dobrý večer, jaký máte názor na to, že se do Senátu dostal zástupce svobodných. V EU hlasovala strana svobodných občanů docela dobře. Nemyslím, že by musel pan Chalupský hlasovat špatně. Děkuji předem za odpověď, David. Tak, teď mu ten telefon, pak odpovím na tu otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole. Já se omlouvám, je to podruhý. Ale doopravdy já si myslím, že tak s tím koronavirem a takovýhle ty určitý pana Primuly zásahy byly absolutně v pohodě. Pravdou je, že když to skončilo, tak já jsem přijel na svou chalupu u Plzně a tam jsem najednou zjistil, že ty starý lidi tam chodí pořád v roušce. Říkám, sousedce, říkám, prosím vás, proč chodíte v roušce, to je zrušený. No, chodím v roušce do kopce, velkého kopce, takovýhle, ale prostě chodili, věřili tomu a takovýhle. Ale potom přišlo vlastně, to přišlo potom, ty zájezdy do zahraničí a takovýhle, otevřen hranice a pak se to vrátilo během těch dvou měsíců a narostlo to. Já prostě věřím tomu, že nemusím věřit panu Primulovi, ale věřím tomu, že ty první zásahy byly naprosto perfektní a bohužel jsme potom to takzvaně posrali. Děkuji, hezký večer, nashledanou, Václav z Plzně. Nashledanou, tak nikdo jsme tady nespochybňoval ani tehdy, jsme nespochybňovali ty opatření proti tomu koronaviru. Nikdo jsme to nespochybňovali. Tady je svobodném rádiu, aspoň jsme to nespochybňovali. A jenomže se udělala jedna věc, že se zavřely hranice. A zavřely se proto, že ti naši lidé, když se dozvěděli, že v té Itálii tam nejezdí turisti, tak se tam honem hrnuli, protože tam byly lacinější ty zájezdy, ty lyžařské, a bylo tam volno na těch sjezdovkách a mohli si tam vybírat ubytování, jak chtěli, protože tam neměli turisty a šáhli po každém. A přitáhli to. Teď se z hranice nezavřeli. A to považuji za největší chybu, že se nezavřeli hranice, protože, jak jsem o tom už hovořil,
na Karvinsko, to ten koronavirus, který byl tam v podstatě na ústupu, tak ho tam přitáhli a rozvířili polští dělníci, horníci, kteří asi 800, jich tam přijelo, nebo 600, teď si nejsem jistý, kteří tam dělali v těch polských dolech. A už jenom ten fakt, že ti sem mohli klidně přijet, mě zarazil, a za druhé, že se tvrdilo, že když prodáme naše zařízení, naše fabriky, takže to nikdo neodveze za hranice. To sice neodveze, ale taky tam nikoho z našich nezaměstná. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, ale šťastný. Na kapele, slyšíme se? Slyšíme, povídejte. Já jsem vám chtěl jenom říct, jak jste říkal ohledně těch chemtrails, contrails, tak já jsem v minulosti teda jsem měl i profesionálně společně něco s aviatikou. Já si netroufnu říct, jestli existují nebo neexistují tyhle ty věci. Já jsem slyšel třeba o hliníku, jestli tam přidával kvůli pokrytí třeba radiosignálem. Nicméně je fakt, že někdy může udělat zdánlivý dojezd země podle třeba naložení letadla, podle typu motoru i podle vlastně třeba výrobce paliva, který ho jinak aditivuje od toho kerosínu. Tak to může udělat třeba jinou tu kondenzační stopu. Jo? Někdy třeba ze země není viditelný, že ten letoun jeden letí v nějaký hladině, kde je třeba řidší vzduch než ta větší hladina. Jo? A vám se to třeba zdá, že je jiná. Ale tam by mě zajímalo samotného, jako jestli to je nebo není. Jo? To nikdy jsem nedokázal ani potvrdit, ani vyloučit. Jenomže ta kondenzační stopa ze země, když na to koukáte, tak skutečně někdy připadá jako jiná u letounu jinýho, že třeba máte třeba dva Airbusy, jeden má třeba motor, já nevím, Pratt & Whitney, druhý má Rolls-Royce, jo? Každý má tu jinou trošku, tu kondenzační stopu, takže nevím, jestli vám trošku něco, aspoň. Takhle, ale pokud, aspoň já, co jsem se dočetl, tak na typu motoru záleží na tom, jakým tlakem to jde ven a tyhle to, ale jo, protože každý má nasávací a vypouštěcí tlak jiný, jsou tam lopatky a takový, já jsem si o tom něco čet, ale žádnej motor nenechává stopu. Já jsem to tenkrát sledoval tady nad náma, ono to tady bylo 5 hodin, už to bylo roztažený, ale bylo to tam pořád na té obloze vidět. Žádná kondenzační stopa tam 5 hodin nevydrží. Tak to skoro si jenom ani z toho nebude. No. Ne. To je fakt, že to bych řekl, že určitě něco takového obsahovat si může. No. Protože ten kerosín má jakoby standardizovaný, co třeba ty úřady pro civilní letectví nebo i pro vojenský, že jo, tak tam je přesná aditivace, kterou to může obsahovat, nemusí, jo. A spálený kerosín ani jakoby neexistuje konfigurace mraků, typu taková, aby se tam řádově hodiny udržela stopa a roztahovala se a pomalu padala. Přesně tak, je to nesmysl a právě protože my tady jsme na letové křižovatce u Kladna, tak tady to máme z první ruky, když byl ten největší provoz, a to je jedna věc, a druhá věc, lítají letadla, které dělají totální rastr, jo, s těma letěma, letí třeba 5, jich letí z jihu na sever a dalších 5 ze západu na východ a udělají normální klasický rastr, a to se tam roztahuje řadu hodin. Tohle to žádnej contrails tady neudělá, že jo, ta stopa plynová. No, většina lidí jsou jako k tomu skeptický, já jsem se o tom snažil zjistit, protože jako to, co říkáte, vím, co myslíte, a je pravda, že to není pro to vysvětlení jako normální. Jo? Jako stopa tohle to není schopná udělat. Jo? Není to si konfigurace mraků, kde by to bylo několik hodin, se drželo, pomalu padalo k zemi a rozprostíralo se. Jo? To s váma souhlasím. No. Já jsem jenom chtěl říct, že někde v Německu se podařilo vyfotit a já bych to někde v tom svém archivu vyhrabal, já jak tam mám ale 10 000, tak by to trvalo dlouho, řadu fotek, ale dva typy. Jeden typ fotek je různých typů letadel, které ty chemtrails mají v sobě, jsou to dopravní letadla s nádržema, a je to vidět, že to lítá úplně ne od motorů. A když si vezmete dalekohled, tak ono to lítá z křídel a tam jsou takové trysky. Jo? Když si vezmete... V křídle jsou vypouštěcí trysky, že by se nouzo vypouštěli palivo. Ano, ale to se nevypouští. Z toho jdou právě tyhle ty čáry. Jo?
Takže když se, já mám dalekohled, tady se dívám na to letadlo dalekohledem, tak jasně vidím, jestli to je contrails, to znamená, že to jde z těch motorů, ty podní páry, a nebo jestli to jde z těch křídel, protože to vidíte. Jo. A druhou fotku jsem viděl, jak si na jednom letišti, mám dojem, že to bylo ve Španělsku, pilot omylem, když startoval, tak zatáhl za tu páčku a zasypal tam tímhletím práškem letiště. Jo, tak, jako práškem přímo. To byl prášek takový bílej. Tak to je divný teda, protože jo. Já mám zkušenosti s Airbusama, 320-330. A tam jsou trysky pouze na vypuštění paliva, když byste vzlítal, tak máte vypuštěný palivo a to vám postupně dochází. Já o tom potom... vím. Takže kdyby se třeba nasal pták a vyřadilo vám to motor nebo takhle, měl byste ještě nějaký další nesnáze, tak vypustíte palivo. Hmm. Tak to sice Greta vyšílela, ale je to prostě vypustíte ten kerosín, abyste snížil váhu tak, abyste mohl bez problémů vyklesat a nějakým způsobem třeba nouzově dosednout. Ale prášek by to určitě být neměl, mělo by to být vždycky plynný. A to, co s tím dalekohledem, abych nezdržoval, jenom poslední věc, může být vidět třeba u letadla stopa, jakoby taková úplně, jako kdyby se z toho něco prášil aerosol, když to letadlo má winglety, jsou ty vohnutý křídla nahoru. Třeba Airbusů ne, tak tam to bývá. Ale jakmile to je rovný křídlo s takovým tím šípavým vingletem, co mají ty normální třeba 320 nebo Boeingy to nemají, tak tam to být vidět, tam nemá co. No. Tam jestli z toho fakt vidíte, jestli něco vtipe, tak to by asi opravdu potvrzovalo, že máte pravdu. No. Ale tady ty s tím, ty Boeingy s tím křídilkem, ti to nesypou. To jsou ty... To jsou na krátký trasy dost. No. Takže takhle. Tak jo, tak děkuju. Mějte se. Prostor, mějte se pěkně. Naschle. Pozdravuji všechny, naschle. Tak já vemu další SMS-ku, abychom tady o tom, že by pan Chalupský nemusel špatně hlasovat v Senátu. Pane Davide, pokud byl tam pan Mach, byl v Europarlamentu, tak byl tehdy, protože tam ještě nebyli poslanci SPD, tak byl jediný z našich poslanců, který hlasoval rozumně, to máte pravdu. A uvidíme, zdali pan Chalupský, jak se projeví v tom Senátu. Víte, od Jaroslava Doubravy vím, že je to hrozně těžké a psychicky náročné, když tam na někoho, kdo hlasuje jinak, tak když tam na něj každý štěká a posmívá se mu a tak dále. Uvidíme, jak bude pan Chalupský hlasovat. Byl bych rád, kdyby se přiřadil k těm rozumným a já tam zatím vidím jenom jednoho rozumného a to je pan Jaroslav Doubrava. Tak byl bych rád, kdyby tam měl aspoň jednoho stejně smýšlejícího senátora. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Petr. Můžu něco k těm chemtrail? Jo. Mám tady knížku, kterou vydalo Galileo od Jamesa Laveloka, Mizející tvář Gaji. Velice výrazně doporučuji. Na stránce 112. Nejdiskutovanějším postupem ke změně tepelné rovnováhy Země odrazem slunečního záření zpět vesmu je rozptýlení aerosolu kapének kapely stírové do stratosféry. Něco vám tam zvučí. To se jde se žít dovolat, no povídejte. Tak, pokud by ty kapenky byly, já to vezmu jako, protože to roste asi na třech stránkách, tak velice stručně. Pokud by byly rostlinné dostatečné výšce, tak trvá až zhruba 3 roky, než by se ty kapenky dostaly dolů. Jo? Nejsilnějším podpůrným argumentem byla skutečnost, že sopka Pinabuto vypustila do stratosféry 20 milionů tun oxidu siřičitého, což způsobilo záraz globálního oteplování na další 3 roky. Abychom dostali takové... Takhle, prosím vás, protože je málo času a hodně posluchačů, tak jenom závěr takovej. Myslíte si, respektive, ano, že pokud ty chemtrails existují, tak skutečně by to bylo možné uvolnit pomocí komerčních letadel během několika let, aby vytvořili dostatečné množství aerosolu, aby to alespoň zpomalilo globální oteplování. Tak ano, oni tvrdí, že se taky, že to je stmívání, aby zakryli ty vznikající ozonové díry a tak dále. Takže díky za názor a za informaci. Taky. Děkuju. Naschle. Tak vemu další SMS-ku.
Dobrý den, pane kapele. Jak si vysvětlujete vládní opatření neumožnit veřejnosti bezdrátové připojení se na internet v restauracích? Děkuji, Alena z Bruntálska. No tak to je velice jednoduché, on to pan Primula vysvětloval. Jedná se o to, že je spousta lidí, kteří si jdou sednout do hospody, někam tam si dají jedno pivo, cucají to celý veten, nebo se tam sejdou s kamarádama a jsou neustále připojeni na Wi-Fi a tam komunikují a jsou zkrátka napojeni na tu Wi-Fi. Tak proto on to chtěl vypínat, ty Wi-Fi, jenomže na těch telefonech už teďka můžou si zapnout i ty mladí, si můžou zapnout mobilní data a na tom internetu jsou stejně, i když je Wi-Fi vypnutá. Takže já si myslím, že to je zase jenom šlápnutí vedle. Protože říkám, tady nám nešel internet, vůbec nešla elektrika a potřeboval jsem si něco na internet, tak jsem na tom telefonu si zapnul mobilní data, na ten internetu jsem byl a udělal jsem si tam, co jsem potřeboval, takže není potřeba žádná Wi-Fi, protože samozřejmě, když nejde elektrika, nejde Wi-Fi, tak není potřeba žádná Wi-Fi, nic, ten telefon si to udělá sám. Tak dobrý večer, jen info, od středy se nebude smět prodávat v potravinách alkohol. Nic, ani pivo, ani Alpa. S pozdravem, Michal z Prahy. No, tak v potravinách, a kde se teda bude prodávat pivo? Nebo to tady chce zavít pan Primula prohibici? Víte, kdy se v Americe vůbec nejvíc chlastalo? Za prohibice. To chlastali i ti, kterým to nechutnalo jenom proto, že to bylo zakázané. Tady to dopadne taky tak. Tak, ještě mu telefon jeden. Dobrý večer. Haló? No, dobrý večer, už se slyšíme. Dobrý večer, velice zdravím. Tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Moc vás zdravím, pane Kapal, a velice zdravím posluchače. Já jsem chtěla jenom kratičce, já jsem vás poslouchala, jenom k té Wi-Fi, jenom taková poznámka, jak teď jste mluvili o tom chemtrails, úplně krátce. Já teda taky nevím, kde je pravda, to se těžko dozvíme, ale víte, co je zvláštní, tady tu Wi-Fi taky, když mluvíte vy, tak vás nechají, jakmile je něco takového houlostivého, tak se to přerušuje po dvou slovech. Nechápu teda taky, proč mi to takhle dělá. A mám takový pocit, že to nebude jenom tou Wi-Finou, že je to nějaký zvláštní, ale to je jiná, no. No to jenom teď jsem to pozorovala, víte? Ano, paní Věro, my tady máme graf, kdyby to vypadávalo tady u nás, my to máme ošetřený, jenomže ten přenos toho rádia, stejně jako telefonu, tak jde přes stovky a tisíce retransačních stanic všelijakých a kdekoliv to tam můžou vypínat, zapínat, zrušit, jo? Protože kdyby to... Víte, ono to opravdu jak záměrný, protože je to skutečně... Pak najednou vás zase slyším úplně perfektně, jo? Prostě to úplně jak... Víte, kdyby to haprovalo, tak jako přístroj mám celže a pak mám kiksne úplně, že jo, a nazdar bazar. Kdyby to bylo třeba Wi-Finou, když oni třeba říkají, že to nepodporujou. Já taky nechápu, jak to outučko. My starý Wi-Fi nepodporujeme. To jako znamená, nepodporujeme. Tak buď to funguje, nebo to nefunguje, ne? Já jako, nevím, jak to mají udělaný, nevím. Jako, oni vám řeknou, my to nepodporujeme, no tak je to jejich jako zařízení, tak snad by to mělo fungovat, ne? No mělo, a jako, no. Jo, a oni, jestli, já nevím, co tímhle, to je taky takový zvláštní, tam se taky pravdy nedozvíte a nedoklubete, to je jak s tím chemtrails, to je možná jak s tím covidem, že jo, v podstatě, protože prostě vám vlastně se nedopátráte, jak to zařízení. Tak jo, tam. Paní Věruška, už je hodně hodin. Jo, to jsem jenom to. Jinak to vlastně bylo zkonstatování, že s tím covidem se taky ty pravdy nedopátrám. A že je zvláštní, že to nás, jako jim nevadí, že nás jako zbuzou ten strach nebo obavy, ale před migrantama ty obavy nám nějak utlumovaly, teda povídali, že strach je špatná emoce, že jo? A teď najednou se na ní strašně pracuje, co se týče covidu. To jistě, to je potřeba, aby se měli strach. Tak jo, díky moc, paní Ruško. Tak jo, mějte se hezky, byju hlavně zdraví, mějte se nádherné krásné dny a bez strachu. Mějte se, naschledanou. Tak já tady jsem dostal od našeho posluchače už a počet zemřelých podle statistického ústavu v letech 2011 až 2020. A je zajímavé tady, já jsem to ještě nestudoval, teď jsem to dostal, píše mi to posluchač Mojmír,
Mluvil jste, vážně pane kapele, mluvil jste o tabulce zemřelých od roku 2017. Toto je aktuální tabulka zemřelých od roku 2011 a je volně ke stažení ze stránek Českého statistického úřadu. Zajímavé na ní je to, že už nebyla asi dva měsíce aktualizována. Údajně byl na Český statistický úřad vznesen dotaz proč, odpověď zatím není známá. S pozdravem, píše Mojmír. Takže přesně, já jsem ten v té první tabulce, co jsem o ní hovořil, tak jsem měl jenom od roku 2017, to tam bylo ofocené. Takže asi takhle. Tak vážení přátelé, máme po 9. hodině, tak já vám ještě jeden telefonát, ale budu muset už potom končit. Tak dobrý večer. No dobrý večer, pane kapele, to je Marek od Pardubic. Něco k té prohibici. Jestli pak víte, kdo dovážel legálně oficiálně do Ameriky v době prohibice alkohol. Kdo dovážel alkohol? Tady vám nějak to blbne, no tam s tím obchodoval Al Capone, ten si na tom vydělal nejvíc peníze. Ale ze zahraničí, tam vozil z Československa Rudolf Plínek košer Slivovici. Jo, tak to nevím, já vím, že to tam vozili z Kanady taky. No, ale to bylo nelegálně, ale oficiálně a legálně tam dovážel Rudolf Jelínek košer Slivovici, takže tak, naschle. Naschle, takže já jsem myslel, že když byla prohibice, takže byl absolutní zákaz všech alkoholických nápojů. Jak vidíte, tak prej ne. Já si to musím zjistit. Vážení přátelé, to bylo dnešní pořad na dopisy posluchačů. Já se omlouvám těm, na které se nedostalo, protože toho vás bylo jako obvykle vždycky hodně a budu se těšit na další pořady a už zítra by tady měl právě, jsme se měli bavit o covidu a o tom, jak to vidí z první linie pan doktor Marek Obertel. Takže tam budete mít možnost si o covidu popovídat s panem doktorem. Já se s vámi loučím a pustíme si na závěr nějakou pěknou písničku. Já teďka vybírám tady, která by... A myslím si, že si dáme Evu Olmerovou, která... Teď mi to zase uteklo. No, vidíte to. Já jsem ji ztratil. No, já jsem ji... Jo, mám ji tady. Tak, jedeme. Vážení přátelé, ze studia Beta vám přeji dobrou noc.